Přeji vám krásný den. Dneska vás vítám opět u mě doma v pracovně. Neměl jsem možnost v víkendu s bratry vyrazit fotit, protože z rodinných důvodů jsem musel zůstat doma. Nedá se nic dělat, takový je život, ale nezapomněl jsem na vás, mám pro vás připravené i na dnešek docela zajímavé video, doufám, že je zajímavým tématem. Dneska bych se chtěl zaměřit na 9 nastavení, které by měl každý fotoaparát mít. Ať už máme nový fotoaparát, nebo máme nějaký už používanější fotoaparát, ale podle mého názoru je to 9 nastavení, které bychom měli znát a které bychom si měli nastavit. Tak pojďme na to. První, na co se zaměříme, tak nastavení histogramu a nejvyšších jasů, neboli indikátorů přepalu. To si myslím, že je základní funkce, která by určitě v tom fotoaparátu neměla chybět. Ten histogram nám ukazuje, jestli jsme tu fotku udělali správně, jestli jsme podexponovali, nebo naopak tam máme velké přepaly. To samé indikátor nám ukazuje, jestli nemáme, nebo v kterých místech v té fotografie máme ty velké přepaly. Řada fotoaparátů má tuhle funkci zabudovanou již při tom, když nastavujeme expozici, takže to docela hodně ulehčuje život, jelikož se můžete buď podívat na displej, že se vám ten histogram tam ukazuje, nebo vám to indikuje ty přepaly, nebo vlastně některé fotoaparáty mají tady, nebo tady vzadu mají takový menší displej, kde se jim ten histogram ukazuje. Je to úplně super, já tady tu možnost nemám s tímhle fotoaparátem Nikon 7200, i s druhým fotoaparátem Nikon 5500, myslím, že s Nikonem, tady ty, co mají crop factory, tak je to prostě problém, že to tam není zabudované ještě před expozicí, nám se to ukazuje, až když zmáčkneme spoušť, udělá se nám fotka, přepneme se do přehrávání fotografií a pak teprve můžeme zjistit, jestli ta fotka je správně exponovaná. Což trošku bere víc času, ale co neděláme. Histogram je fakt velice dobrý pomocník, takže určitě doporučuji, zapněte si ho ve svých fotoaparátcích, ať už ho máte předtím, než zmáčknete spoušť, anebo poté, co pořídíte fotku a teprve potom se na to podíváte. Takže to je můj první tip. Další, co doporučuji, tak vypnout otáčení fotografii na výšku. Když pořídím fotku na vertikální polohu, zmáčknu spoušť a chci se na ní podívat, tak místo toho, aby se zobrazila takhle na výšku, tak se mi zobrazuje takhle na výšku. Takže ten obrázek je mnohem menší a nemůžu pořádně zkontrolovat ty detaily, které tam jsou. Takže je mnohem lepší si tuhle funkci vypnout a když vyfotím, mám to třeba i na stativu, a vyfotím tu fotografii, tak nebudu muset tady přetáčet nějak hlavu, abych se na to podíval, ale krásně se nám to zobrazí na celém tom displeji, takhle na výšku. Takže tohle je další věc, kterou doporučuji upravit a vypnout. Pokud to myslíte s fotografií opravdu vážně, tak vám doporučuji fotit do RAVu. Nastavte si tedy v menu kvalitu obrazu na RAW nebo na RAW plus JPEG. JPEG můžete používat jako zálohový soubor, ale určitě doporučuji focení do RAWu. Umožňuje vám to strašně moc potom v editaci fotografií, protože RAW soubor v sobě obsahuje strašné množství informací o tonalitě, o vyvážení bílé, o jasech, o stínech, o ostření a tak dále a tak dále. Je tam celá řada funkcí, která potom v postprocesu vám umožní s tou fotkou pracovat mnohem lépe. Protože když fotíme do JPEGu, tak ten JPEG je zaprvé menší soubor, protože je zkomprimovaný a neobsahuje ty informace, které vlastně obsahuje ten RAW. Takže já už potom v postprocesu nemůžu s tím tak dobře pracovat, s tím JPEGem, tak jak s RAWem. Za druhé, co se mi velice nelíbí, tak když vyfotím fotku do JPEGu, tak ten fotoaparát mi vlastně udělá tu editaci za mě, což já nechci. Já chci mít kontrolu nad jednotlivými fotkami a já si chci ty fotky editovat tak, abych z toho byl já spokojený. Takže já určitě doporučuji
fotit do RAVu. Zpříjemní vám to a ulehčí vám to život. Když fotím do RAVu, tak nemusím řešit vyvážení bílé. Potom v postprocesu na jedno kliknutí můžu zvolit vyvážení bílé podle toho, kde jsem fotil, jestli jsem fotil venku nebo vevnitř, podle toho, jaké bylo počasí, jestli bylo zataženo, slunečno a podobně. Takže doporučuji, pokud fotíme do RAVu, dát si automatické vyvážení bílé. Pokud fotíme do JPEGu, tak vyvážení bílé potom si musíme nastavit podle toho, jaké opravdu, jaké jsme prostředí, jaké je světlo a tak dál. Takže doporučuji nejenom fotit do RAVu, ale potom nastavit si automatické vyvážení bílé. Další nastavení, které vám doporučuji vypnout, tak je redukce šumu pro dlouhé expozice. Když si vezmeme příklad, tak jdeme fotit nějakou scénu večer, takže máme tam nastavenou expozici na 30 vteřin. Takže co se stane? Zmáčknu spoušť, fotka se mi udělá za 30 vteřin a potom chci udělat další fotku, jenže nemůžu, protože musím počkat dalších 30 vteřin na to, než mi ten foťák udělá tu redukci šumu. Teď si vezmeme příklad, že třeba expozice máme 2, 4 nebo 10 minut. Takže já zmáčknu spoušť, čekám 10 minut a potom musím čekat dalších 10 minut na to, než mi ten foťák prostě tu redukci udělá. A můžu přijít do ty perfektní podmínky, které během těch 10 minut, kdy se ta redukce dělá, tak můžou nastat. Takže určitě vypněte si redukci šumu pro dlouhé expozice. Má to dva důvody, protože já sám chci mít kontrolu nad tím, jak ten šum bude zredukovaný, protože když je ta redukce je moc velká, tak ta ostrost té fotky je mnohem horší. A za druhé, pokud fotíme do RAVu, tak ta funkce je úplně zbytečná, protože ona nefunguje. Ta funkce funguje pouze, když fotíme do JPEGu. Takže určitě, pokud fotíte do RAVu, vypněte si tady tu redukci. Docela nedávno jsem přišel na úplně perfektní funkci, a to opožděné spuštění závěrky nebo předsklopení zrcátka. A je to docela velký pomocník. V minulém roce, v roce 2020, jste mohli vidět, že jsem hodně fotil s dálkovým odpalovačem, zvláště když jsem měl teleobjektiv, protože on je strašně těžký, docela dlouhý, takže on na tom stativu prostě jakýkoliv otřes tak způsobilo, že ta fotka byla neostrá. Tím, že jsem fotil na samospoušť, tak mi to vůbec nepomohlo, protože ta samospoušť, stejně když ta fotka vznikla, tak udělala menší otřesy a potom ta fotka byla neostrá. Takže jsem proto používal ten dálkový odpalovač. No ale pak, když jsem se podíval na YouTube jednoho fotografa a začal mluvit o předsklopení zrcátka, tak jsem to vyzkoušel a je to perfektní. Takže teď si dávám všechny fotky i na teleobjektiv, a když mám ten širokouhlý, tak a mám to na stativu hlavně, tak si to dávám na předsklopení zrcátka. Mám tam 3 vteřiny asi a vždycky, když zmáčknu spoušť, tak mě to vlastně 5 vteřin dělá tu prodlevu předtím, než se předsklopí zrcátko, pak se počká další 3 vteřiny a pak se teprve udělá fotka. A musím říct, že ty fotky jsou úplně ostré, i když mám teleobjektiv. Perfektní funkce. Takže určitě, když fotíte na stativu, máte teleobjektiv, tak si dejte funkci předsklopení zrcátka. Další nastavení, co doporučuji vypnout, tak pípnutí. Je to moje osobní, dalo by se říct, preference, protože já to absolutně nesnáším, jelikož zaprvé je to nevhodné v určitých situacích, například když fotíme svatby, společenské akce nebo kulturní akce, a já to nemám rád, ani když mě začne pípat fotoaparát, když jsem někde v přírodě, protože je to docela hodně nepříjemný zvuk. Když namáčknu, vlastně když zaostřím, tak aby mi to píplo. A nejhorší zvuk je úplně, když máme zapnutou samospoušť, tak ten zvuk, který prostě následuje potom, tak je nepříjemný.
úplně ruší celou tu atmosféru, když jsme v lese a krásně ten les šumí, nebo když zpívají ptáci, nebo prostě, když je úplné ticho. Jsme někde u vody, jenom tam šplouchá voda a úplné ticho. A teď do toho budeme tady rušit vegetaci a všechno, ptactvo a tak dále kolem. Další funkci, kterou jsem si oblíbil, tak je ostření zadním tlačítkem AEL a FL. Má to pro mě dva důvody, proč tato tlačítko preferuji, protože když za prvé ostřím tady tím tlačítkem spouště, tak musím první namáčknout a potom vlastně domáčknout. Tím první namáčknutím se ostří a když to vlastně zmáčknu úplně, to tlačítko, tak potom se mi udělá fotka. Jenže prostě nemám cit v prstech. Hodně často se mi stávalo, že jsem prostě to namáčkl tak, že jsem to zmáčkl úplně, takže se mi to nestačilo ani zaostřit a ty fotky prostě byly rozostřené. Takže to je i důvod, proč já radši mačkám tady ten zadní tlačítko, můžu to namáčknout, ostří se mi to a pak můžu bez problému, jak to mám zaostřené, zmáčknout ten vrchní to vrchní tlačítko spouště a jsem bez problému, nemám problém s tím, že by to mělo být rozostřené. Druhý důvod, proč používat tady to zadní tlačítko, je takové, že vždycky, když budu mačkat tu spoušť a budu mít ostření tady na tom horním tlačítku, tak vždycky, když zmáčknu tu spoušť, tak se mi to přeostřuje. Což u řadě situací je zbytečné to furt přeostřovat. Takže už máme vlastně nastavenou scénu a už jenom stačí vlastně mačkat. Ale tím, že vlastně já tady toto budu muset zmáčknout, tak se mi to zase přeostřuje a ono to někdy trvá třeba vteřinu, než se to zaostří. Takže je to docela komplikované. Dá se to vyřešit tak, že si můžeme přepnout autofokus na manuál a mělo by to být potom v pořádku. Akorát to tlačítko je docela těžkopádné, takže na to musíme trošku zatlačit. A tím, jak na to zatlačíme, tak můžeme pohnout s tou kompozicí. Takže je to docela taky nepříjemná věc. Proto je dobré používat tady to ostření zadním tlačítkem. Protože když já vlastně to zmáčknu a zaostří se mi to a pustím to, tak už je to zablokované. Už se mi to nebude přeostřovat dál, tak jako když budu mačkat i to vrchní tlačítko. Takže já už potom jenom, a když to mám na stativu, nebo když to mám na ruce, když to mám v ruce, tak zaostřím, pustím a vím, že ta ostrost zůstává stejná. A pak já už s tím můžu krásně hýbat a vím, že ten subjekt, ten hlavní subjekt, na který jsem ostřil, tak bude ostrý. Tak tohle je velice důležitý nástroj, který vám doporučuji si změnit. Já jsem to svým bratrům hned, jak si koupili nebo pořídili fotoaparát, tak jsem to tam hned nastavil. A velice rychle si na to zvykli a jsou spokojení. Poslední nastavení, jedno z těch povinných, je uzamčení fotoaparátu, pokud tam nemáte vloženou SD kartu. Vždycky, když zapnete foťák, tak vás to upozorní, že tam není SD karta a prostě, že nemůžete fotit. Takže pokud ji máte někde vloženou, tak si ji tam potom dáte. Pokud jste ji nechali doma, tak honem domů, dát ji tam a zase jet zpátky. Ale určitě vám to ušetří několikahodinové focení někde venku a potom přijdete doma a zjistíte, že tam vlastně nemáte nic, protože jste fotili na prázdno. Tak já doufám, že pro vás těchto 9 typů nastavení fotoaparátu bylo užitečné. My už plánujeme s bratrama, že půjdeme o víkendu zase fotit. Uvidíme, jaké bude počasí, moc příznivě to nevypadá, ale jak se říká, není špatného počasí, jenom je vždycky špatný výběr lokality. Takže doufejme, že nám to vyjde a že si zase připravíme nějaké zajímavé a atraktivní video. Ale pro dnešek už se s vámi budu loučit, mějte se moc pěkně. Čau.